Zase, systém má jako systém je většina. Jeden z těch konceptů právě počítá s přečíslením. Ono opravdu ty hordy, které napadaly to Rusko v mnoha momentech přečíslení byly. Takže se počítá s tou přesilou. Z hlediska metodiky se velmi často používá boj proti skupině, protože pokud člověk se dokáže postavit více protivníkům, tak jeden protivník je jakoby hračka, nebo je to jednodušší. Z hlediska těch posledních desetiletí se bavíme o těch služebních podtextech, těch policistů nebo těch příslušníků ozbrojených sil, aspoň v té nárazové formě, je vždycky méně. Oni ty statistiky jsou naprosto jasný. Málo kdy se dneska dostávají do konfliktu dva lidi, že by to bylo jeden na jedno. Vždycky je to přečíslení, že člověk napadený někým. Nebo tam není dokonce sám, někoho právě doprovází, je odpovědný za někoho. No. Takže samozřejmě toto je součást výuky, počítá se s tím, účinná je. Nicméně zase, nikdy to není o dvou stylech nebo o systémě proti někomu, ale vždycky je to o člověkovi proti někomu, který je na nějaké úrovni vzdělání, zkušeností a aktuálních schopností to provést. Účinná je všeobecně. Ale nikdy se nepodepíšu, že jeden cvičenec systémy porazí jednoho necvičence systému. Nicméně, jak se držíme tématu, když jsme se dotkli až těchto nějakých extrémních věcí, tak třeba co tvrdím, že je jedna z nesporných výhod a vůbec pokladu ruské školy, že ještě stále má aktuální generaci trenérů, instruktorů s válečnými zkušenostmi. Jestli někdo stál, někdo třetí generace, která trénovala boj proti noži, na Žíněnce proti dřevěnému noži, nebo si ho chtěl někdo opravdu někdy bodnout. Jestli ten člověk musel někdy někoho bodnout, jestli odvracel reálný útok a dokázal tu svou obranu proměnit v reálný útok. To se musí podepsat na tom člověku, to je naprosto zákonité. A toto si myslím, že je jedna z výhod, obrovských výhod ruské školy, která to právě posílá. Určitě můžou cvičit úplně všichni, kdo cvičit chtějí, muži i ženy, já dokonce vždycky říkám, že mám rád ženy v tělocvičně. Ne, to myslím úplně upřímně, z mnoha důvodů. Ten základní důvod je ten, že ta žena tam vždycky dá úplně jinou atmosféru. Ona to dokáže zjemnit, to ovzduší. Pokud se máme bavit o jemnosti, tak to tam má být přítomný. Ve straně neposlední, pokud se bavíme o tom, že systéma pracuje na zásadech neprotivení se síle, jemnosti. A já velmi často říkám svým žákům, počítejte s tím, že váš protivník bude o 20 kg těžší, větší, namotivovanější pod vlivem psychotropních látek. No jestliže tu techniku je schopna udělat 50-kilová holka, tak 90-kilovým klukovi to musí fungovat určitě. Je to tak. Samozřejmě mezi těmi muži velmi často dochází k nějaké rivalitě, ty energie tam na sebe naráží, je tam takový ten střed, ta dominance. I ti největší divočáci, pokud nejsou tupci a nejsou, se k té ženě chovají jako k ženě, to znamená nepoužívají tu hrubost. Opravdu dokážou zjemnit. Takže to na vysvětlenou, proč mám rád ženy v tělocvičně. Takže cvičit můžou opravdu všichni. Cvičíme v Libušině údolí na hotelu Global, jednoduchá informace www.systema.cz, to jste schopni si zapamatovat všichni a tam všechny informace budou, jo, ty dostanete. Samozřejmě je tam e-mail na mě, takže na všechny maily odpovídám, když ne během několika hodin, tak aspoň během několika dnů a všechno se dozvíte. Co je fake, co není fake, co na tom YouTube je nebo není. Samozřejmě ten YouTube je strašně zavádějící a já bych to srovnal i věcem, které jsou daleko více kontaktní. Když se podíváme na ukázky různých bojových stylů, jo, vypadá to strašně krásně. Člověk položí ruku na člověka a teď letí někam a nohy jdou přes strop a já nevím co. Funguje to nebo to nefunguje? Funguje, ale určitě ne v takové míře, jak je tam názorný. Dochází tam absolutně k nějaké součinnosti těch dvou lidí. Každopádně vždycky je to nějaký demo. Na tom YouTube, když se to budeme držet, jsou vždycky nějaké věci, které mají snahu něco prezentovat,
a v tom horším případě někoho prezentovat. To už zavádí k těm fakeům a tady ke všem těm věcem. Reklama, zavádějící dezinformace a tak dále. Nicméně bezkontaktní způsob boje funguje. Že kdo není schopný, záměrně říkám schopný, to nemusí být ani o ochotě, ty pravidla přijmout, tak ho to nepustí dál, on se nedostane dál. Je spousta lidí, řekněme i v té profesní sebeobraně, těch příslušníků ozbrojených sil, kteří prošli nějakým výcvikem. A přestože jsou velmi schopní na té fyzické úrovni, neodiskutovatelně, tak se neposunou nikam dál, protože nepřijmou ty určitý pravidla. Je to ani nezajímá. Je zajímá ta ryzí hmatatelná věc. Já to vždycky srovnávám s dnešní elektronickou dobou. Spousta lidí ovládá počítač a mobilní telefon a všechno. Vždycky, když se někoho zeptám, jestli má představu, jak je možné ta SMS letět tím vzduchem, tak koho to napadne. Nikdo nic. Nikdo neví. Jo? Pak je pár takových chytrých jedinců, kteří řeknou, no to je úplně jasný, to letí rozkodovaný na jedničky a nuly a je to pro ně odpověď. Ale prosím tě, vysvětlí mi to, jak ty jedničky a nuly letí tím vzduchem, jak to je? A fungovalo by to v éteru, nebo tam musí být v tom vzduchu? Spousta lidí už neví. A to je přesně ono, jsou uživatelé a jsou programátoři, kteří tomu přišli na klub. Dostanou se dál. Pak samozřejmě, a to je navazující na tu otázku o té informaci, jestli se to mění nějak, vyvíjí ten člověk. Ten člověk prochází jako každý určitou vývojovou fázi. Když někdo mladý chce mít něco, co ho vytáhne z průšvihu, něco, co ho převyšuje, nebo co mu umožní převyšovat i ostatní. Jo? To znamená, zajímá ho ta ryzí hmatatelnost, ta uchopitelnost. Nakonec většina z vás jste tady akademiků, nebo skoro všichni, já nevím, asi všichni víte, co je Maslowova pyramida. A teď je ta otázka, jo? Co ti lidi vlastně motivuje? Protože ano, zjednodušeně se dá říct, že díky tady tyto tři věci jsou motivující pro všecko a pro všecko. Jo? Nicméně, stejně jako u všeho, může dojít v nějaké fázi k nasycení, k zevšednění, ke ztrátě atraktivity. A pak nastává ta další fáze. Buď to lidi jsou znechucení, odchází dál, protože mají dojem, že dosáhli vrcholu, že už jim to jako nic nedá. A nebo nejsou znechucení, ale je z toho takovej ten nějaký stereotyp zvyk, vytratí se ta atraktivita, anebo dokážou hledat něco jiného, dokážou hledat dál. Ruská škola, jako každý správný umění, je spjatá s filozofií, s léčitelstvím, s medicínou, ze znalostí biomechaniky. A pak jsou ty momenty, kdy lidi zajímá, jak to funguje. A nebo chcou pracovat i obráceně, chcou léčit, chcou napravovat. Jo. Jestli vůbec má cenu rozvíjet nějaký další bojový systém, než bojových systémů je dneska spoustu a je tady jiná nabídka, nebo i to tvrdím já lidem, žákům, pokud někoho zajímá fakt jenom ta výslednost, ta uchopitelnost, zvýšení toho bezpečí, toho komfortu nějakého, tak ať vůbec nejdou systémem nějakých sebeobran, ale spolehnou se na nějaké technologické prostředky, kterých je dneska daleko víc na trhu a různé elektronické zbraně a plynové zbraně a krátké kulové zbraně, určitě ten výsledek udělají daleko větší, protože systém toho vzdělávání člověka je dlouhý ve srovnání s tím, než koupit si taser nebo teleskop. Systémně se používají zbraně, ať už jako zbraně nebo jako metodické věci. Jestliže člověk uhýbá holí, uhýbá pak i ruce. Jestliže umí uhnout holí, měl by dokázat uhnout stejně tak i šavlí a nevím čemukoliv jinému. Je tam to stupňování. Když člověk uhýbá šavlí, tak napadení tou holí se pak zdá takový jako nějaký. No, tak ta šavle je ostrá, to je železo, je to nepříjemný. Ta týče pak jenom tyčka, jenom.